dnešní trialog bude věnován knize, které podle mého názoru není věnována taková pozornost, kterou by si zasloužila. Byla vydána před více než 30 lety v Rusku, český překlad už máme více než 10 let. A k té debatě, té debaty se dnes bude účastnit antropolog Ivo Budil. Dobrý den. Dobrý den. A historička Veronika Sušová-Salminen. Dobrý den. Mluvíme o knize Lva Gumiljova Od Rusy k Rusku, kterou vydalo před více než 10 lety nakladatelství Dofan a která nabízí takový poměrně originální pohled na ruské dějiny, na ruskou identitu a možná i na to, jak vůbec přemýšlet o světě, o mezinárodních vztazích a o souvisejících otázkách. Její autor Gumiljov byl, řekl bych, učenec, protože těžko ho oborově řadit, sociolog, antropolog, historik, asi by se toho našlo víc. Měl takový, řekl bych, sovětský osud, protože on se narodil několik let před říjnovou revolucí. Narodil se do, řekl bych, kulturně privilegovaného prostředí. Jeho otcem byl básník Nikolaj Gumiljov. Jeho matkou byla ještě známější básnířka Anna Achmatovová. A jeho rodiče celý život vlastně pak po té revoluci s tím sovětským režimem bojovali, trpěli represemi. Jeho otec poměrně krátce, protože hned začátkem 20. let byl zastřelen. Anna Achmatovová, ta se dočkala pak v 50. 60. letech určitého uznání, ale také se pohybovala vlastně někde na tom kraji. No a sám Gumiljov se někdy ve 30. letech dostal do lágru, pak šel z lágru bojovat proti Němcům, pak se zase vrací do lágru a pak někdy od druhé poloviny 50. let se konečně může věnovat badatelské práci a tvoří docela podstatná, podnětná díla, která se věnují Chazarům, eurazijským, zapomenutým eurazijským národům, národům, které žili v těch eurazijských stepích a z toho právě i odvozuje takový vlastní pohled na to Rusko. Když tedy bych se vás zeptal, Veroniko, co vás na té knize nejvíce zaujalo, co si z ní nejvíc berete? No, ta knížka je zajímavá především tím, že Gumiljov do značné míry jde proti oficiálnímu narrativu ruských dějin. Abych to vysvětlila divákům, dodnes platný narrativ ruských dějin vidí tu stepní tradici, kontakty Rusů se stepí víceméně negativním způsobem. Ta tradice jde od začátku zhruba 19. století až 18. století a souvisí to s ruskou modernizací, s Petrovským Ruskem, vlastně s tou snahou otevřít okno do Evropy, připojit se k západu a tak podobně. Tak jestli tomu dobře rozumím, je to taková ta koncepce, že ta horda mongolská prostě narušila vývoj ruský. To přesně se tím myslí. Tak je to, hned tomu dojdu, je to prostě koncepce, která začíná od Karamzina, to byl ruský historik na začátku 19. století, zhruba jako ruský palacký. A ta koncepce říká, že vlastně útok hordy a ty nájezdy hordy jsou hlavní příčinou ruské zaostalosti vůči západoevropským velmocem, kterými se v té době Rusko chce vyrovnat a být mezi nimi samozřejmě a dostává se k ním mimochodem do toho užšího kruhu. Takže to hlavní vyprávění šlo tím směrem, že všechno, co přišlo z východu, všechno, co přinesla ta horda Mongolů, Tatarů, bylo negativní a způsobilo to ruskou zaostalost. Ale zároveň ta narace ještě pokračuje a říká, my jsme se obětovali vlastně za ten západ, protože my zastavili tu hordu, tím, že jsme se jako obětovali, jsme vytvořili tu hranici civilizační mezi těmi východními nomády, agresivními, zaostalými a tak dále, a západní Evropou. To je takový ten mesianismus teda z toho. To je ten mesianismus, který má spousta národů. V současnosti to třeba slyšíme na Ukrajině, že a zase víme, že spoustu i historiků českých v současnosti ano. se staví na tuhletu stranu toho orientalistického výkladu, že Rusko je to východ a je to horda. Já jsem četla dokonce titulky, že je to horda, která nás chce napadnout. A ten Gumiljov teda jde proti tomuhle? Gumiljov vidí tu, zaprvé on se všímá toho, že by asi ta horda nebyla schopná Rusko dobít, kdyby byla zaostalá. Ona totiž nebyla zaostalá. Ona dokonce podle vojenských historiků v době, kdy přišla na Rus v 13. století, byla vojensky velice vyspělá, měla dobývací stroje z Číny, protože oni předtím ovládli Čínu.
že měli vlastně technologie na to, aby dokázali ta kyjevská města, která byla už rozdobená, oslabená, dobít. A on vlastně ukazuje, že sice tam byl samozřejmě konflikt, ale že vždycky, když máte konflikt, že tam je i druhá strana mince. Že ta horda ovlivnila Rusko, ovlivnila vývoj Ruska i v pozitivním smyslu a například vedla k tomu, že tam došlo k míšení tradic a ruská státnost od moskevské Rusy je víceméně absorbuje ty tradice té hordy. Takže to je úplně jiný výklad, než je eurocentrický výklad ruských dějin, který vlastně vidí, že všechno, co přišlo z toho východu, je vlastně zdrojem zaostalosti a ty Rusové vlastně trpěli a kvůli tomu vlastně se nedostali mezi ty západní země. Neměli renesanci, víte. A dá se teda říct, že on vlastně říká, že to eurazijství je zdrojem originality Ruska a že vlastně činí Rusko tím, čím je, že nemá vlastně smysl se vymezovat vůči tomu. No, nemá smysl se snažit být jen ten západ nebo jenom východ. On to musel, ale že vlastně oni hybridizují do toho jako vlastně přemostňují to, to Rusko. Děkuju. Ivo, co vás zaujalo? Jenom měli krátkou poznámku, k čemu zaznělo, protože hovořili jsme teď o mongolské armádě, o její válečnické výkonnosti. Jedna americká antropoložka, historička, která se tím dlouhodobě zabývala, tak kdysi napsala, že z hlediska logistiky, válečného umění, taktiky, dlouhodobého plánování a podobně, tak mongolská armáda působila jako moderní armáda vržená do 13. století. A to byla její obrovská výhoda. Takže žádná orientální zaostalost. Naopak velice efektivní válečný stroj. Co mě zaujalo, tak dva aspekty. Jednak já nejsem odborník na Rusko, čili mě zaujaly jeho postřehy ohledně charakteru Chazarské říše. Zaujaly mě jeho postřehy ohledně kyjevské Rusy, které, kdo říká, že má, že to původní etnické jádro bylo germánské. Nikoliv vikingské, nikoliv severské, ale germánské. Že tam byla jakýsi kmen, který byl rozdělen během tažení gótů. Část se ocitl ve střední Evropě a byl asimilován. A druhý vlastně se stal základem etnogeneze kyjevské Rusy, která byla otřesena až právě ve 13. století, kdy podle jeho názoru začíná dlouhý proces, začínaje Alexandrem Nevským až do 15. století, kdy se to těžiště etnogeneze a vlastně velké ruské civilizace toho skutečného Ruska přesouvá do Moskvy a začíná tam proces jaksi vytváření velké říše, která, jak tady zaznělo, měla v zásadě vůči západu podobný postoj jako ke střední Asii, Dálnému východu, Číně a podobně. To byl jeden z mnoha partnerů. Partner, který na přelomu 17. a 18. století se ukázal jako celkem atraktivní, protože Rusko během Petra Velikého, ale už jeho předchůdců o tom, to mohla získat určité technologie, válečné umění a podobně, určité podněty, ale podle Gumiliova tahle doba inspirace trvala relativně krátce a pak Rusko opět je samostatným civilizačním celkem, které se řídí svým vlastním jakýmsi etnogenetickými zákonitostmi. A myslím, k tomu se ještě pak dostaneme, že? Protože on vytváří jako dost originální teorie. Přesně tak. No a druhý aspekt mě zaujal, protože zajímám se o některé historiky, počínaje italským kronikářem Giambattistou Vickem na přelomu 17. a 18. století přes makrohistoriky, často romantické nebo dneska zapomenuté 19. století Artura Gobineaua, Oswalda Spenglera, Arnolda Toynbeeho, až po vlastně skoro současného autora Fernanda Brodla. A vidím tam určité rozdíly, vidím tam určité podobnosti. Hodně mi ta četba připomínala Giambattistu Vicka, byť se odehrává v úplně jiném historickém a intelektuálním kontextu. Připadá mi mnohem přesnější než třeba Oswald Spengler a také mnohem čtivější než Oswald Spengler. Ve srovnání s Arnoldem Toynbeem a třeba Brodlem, tam jsou určité podobnosti, ale je tam daleko větší zacílení právě na tu etnogenezi, ve které on vidí jádro a v zásadě logiku vývoje každé civilizace. Dobře, k té etnogenezi se za chvíli dostaneme. Já bych se teď možná vrátil k
tomu eurazijství, protože on vlastně není někým, kdo by to vymyslel. On je prostě někdo, kdo to rozvíjí. Mohla byste nám k tomu něco říct, co to vlastně je za myšlenku a jak souvisí s tím Gumilevem, jestli je to něco, co on, odkud to čerpá, jaká byla ta další trajektorie toho? No konkrétně Lev Gumilev to čerpal vlastně od svých rodičů, protože oba rodiče, zvlášť teda Anna Achmatovová, která mimochodem to Achmatovová je převzaté jméno turkického původu, což je spoustu ruských jmen mimochodem. Takže ona se tak nejmenovala. Ona se jmenovala, jinak teď se nespomenu jak, ale převzala tohleto jméno jako umělecké jméno a hlásila se tím vlastně k té turkické stepní tradici a k tomu, že vlastně Rusko není jen to evropské Rusko, to pro západní Rusko, ale že vlastně Rusko je mnohem složitější a mnohem víc se rozvíjelo v interakci s tou stepní tradicí a s těmi nejrůznějšími národy, ať nomádskými, protože tam vlastně máte ten motiv toho osídleného a toho nomádského vedle sebe, jak se navzájem ovlivňují. Takže on to měl od nich, ale samotné to eurazijství je vlastně něco, co začíná vznikat. Začne se to formovat na konci 19. století, protože Rusko se na konci 19. století začíná hledat, narůstá ruský nacionalismus, teď myslím etnický nacionalismus, což si můžeme potom vysvětlit v souvislosti s tím pojmu Rus a Rusia. A vlastně hledá jakoby snaží se odpoutat se od toho eurocentrického, jako jsme Západ, snažíme se být Západ, nikdy Západ nebudeme, protože jsme se vyvíjeli jinak. Tak ta jinakost se vlastně stává pozitivním, emancipačním jakoby zdrojem toho přemýšlení o Rusku i umělecky, i intelektuálně. Ovšem vzestup toho eurazijství souvisí s ruskou emigrací na začátku vlastně 20. léta, 20. století, mimochodem hodně těch autorů žilo i tady v Praze, někteří z nich. A na tom je zajímavé, že vlastně ta eurazijská tradice se snaží vymezit se vůči bolševikům, protože myslím si je uvědomit, že bolševismus a že teda bolševická revoluce je vlastně svého druhu radikálním západnictvím, protože oni převzali západní teorie marxismu velice jako vyostření a snažili se Rusko takže rychlými kroky modernizovat. Pro mě to prostě západní import, který to Rusko poškozuje. Přesně tak způsobem. A pro mě, protože to byly také aristokrati často, kteří vlastně ztratili hodně, museli odejít z Ruska, tak vlastně to eurazijství je jednak konzervativní vůči tomu emancipujícímu, modernizujícímu mašinérii toho bolševismu, které to Rusko úplně přetváří násilím, že jo, dost silně násilím. A oni vlastně hledali tomu protipol. Takže to eurazijství má tuto tradici a je tam důležitý pochopit, že je to vlastně odpověď na to radikální západnictví. Kdybych se vás zeptal, tak jak Gumilev a Dugin. Je tam nějaká souvislost? Není tam souvislost? Dugin bere, podle mě Dugin je obrovský člověk, který bere inspirace různě. A zároveň eklektik, tak je to obrovský eklektik. Na něm je hlavní ten jeho rys je eklektismus, kde vlastně pojímá různé ty teorie z různých autorů a dál si musíme uvědomit, že on je postmodernista. On skutečně jako je v mnohem jako to relativizace, že jo, a tyhle ty postmoderní manýry jsou u něj velice silné, takže tam to není úplně jasný. Tam to úplně jasný není, samozřejmě, že to eurazijství tam je, já bych řekla, u Gumilev není extrémně imperiální, když něco mu vyčítají, hlavně ten pojem toho superetnosu, ale není, ale Dugin je. Dugin je, skutečně on, když se koukněte na jeho videa, on tam mluví o Rusku, že dneska musí být impérium, že jedině Rusko může být jako impérium a tak podobně. Takže nedá se říct, že by to bylo prostě tatáž teorie. Není to tatáž prostě teorie, rozhodně. No když jste řekla, že Dugin je postmodernista, tak to se o Gumilevovi říct nedá, protože ta jeho teorie někdy má téměř jakoby charakter až přírodovědné teorie. On má takovou zvláštní představu, říká tomu pasionarita, něco jako vášnivost, že se nějak přelevá nějaká energie, která zbouzí vášnivost a to pak hýbe dějinami. Mohl byste Ivo k tomuhle něco říct? Totiž podle něj na začátku vlastně každého velkého etnogenetického procesu stojí jedinci, takzvaní pasionáti, kteří jsou schopni v zásadě z vnějšího prostředí, případně z nějaké kosmické energie, čerpat tolik energie, že to převýší čistý pud sebezáchovy. A tito jedinci, často jsou to velice vyhraněné, osamělé, občas marginální osoby, že podobný typ lidí známe z některých antropologických teorií, třeba od Viktora Turnera, které to mnohem připomíná. Tak zkrátka, tito lidé
často nazývaný lidé s dlouhou vůlí, se vyznačují velkou asertivitou, velkou vitalitou, s dobrou schopností organizovat, působit na jiné. Zkrátka činí ten celek velmi soudržným, velmi vitálním, velmi, velmi dynamickým. Pokud se tito lidé dostanou do vedení té společnosti, následuje takzvaný pasionární zdvih. A ten pasionární zdvih, to je v zásadě ustavení toho etnika jako silné, dynamické, historické síly. Dá se říct, že tím vznikne třeba národ? Jako? Ano. Hmm. Je to počátek existence určitého národa. Potom ovšem následují další fáze. Začíná takzvaný zlom. Ten zlom to už je úbytek té pasionární energie, nicméně je to doba velmi silného individualismu, tak silného, že v zásadě je to často doba různých občanských válek, jako v době pozdní Římské republiky a podobně, ale zároveň, on tomu dodává, je to doba velkého rozkvětu umění. Jo, je to doba italské renesance, že kdy ty velká Michelangelova díla a podobně vznikala vlastně na pozadí velkých rozbrojů, které v té době, v té rozdrobené Itálii probíhaly. Jakmile se tohle uklidní a v zásadě ta energie dál klesá, nastává fáze takzvaná inertní. Ta fáze inertní, to je doba, kdy už ti jedinci jsou spolu schopni kooperovat, kdy se ta organizace v zásadě udržuje, už nějak neroste, ale udržuje, a je to doba praktická, je to doba rozkvětu obchodu, je to doba pragmatická, je to doba v zásadě hospodářské prosperity. A pak následuje další pokles a přichází obskurační fáze. Ta obskurační fáze, to je fáze, kdy se prosazují lidé sobečtí, malání, zkrátka bez nějakých velkých výbojů a podobně. Zkrátka je to doba takového jako už úpadku, stagnace, konformity a dílčí persekuce, protože stále se může objevit nějaký pasionát, stále se může objevit někdo. A toho pak ten systém musí likvidovat, ne? Ten systém marginalizuje, případně likviduje. No a pak končí to v takovou memoriální fázi. To je fáze, kdy ta energie, kterou mají lidé, je tak zhruba na úrovni, aby se udržovalo přežití té společnosti. Čili vypadá to, že jsou v takové stázi. Že jsou v takové stázi vůči vnějšímu prostředí a je to spoustu různých etnik, které dneska a pak se vlastně čeká na nové impulsy energie, přijde nebo nepřijde. Pak se čeká na nové pasionáty. A to vlastně my nevíme, odkud přichází. To jako Gumilov nějak moc neřeší. On se neodvolává na žádnou třeba jako psychologii nebo prostě nějak, Junga. Zkrátka, to je čistě jako energie, která přichází z vnějšího. No a kdybyste to třeba aplikoval na nás, teda na střední Evropu, v jaký jsme podle vás fázi, když byste jako tak nějak si zkusil to typnout? Já se obávám, že obskurační. Ty obskurační. Tak to nás ještě čeká leta memoriální, to znamená. Dobře. No my když mluvíme o tom národu, etnogenezi, etniku, tak v případě Rusů je to takový složitější. A i ten Gumilov se toho trochu dotýká. Tam je rozdíl mezi ruský, rasijský. Mohla byste nám trochu vysvětlit, o co tam jde v těch terminologiích? Nebo proč je to důležitý vlastně vůbec? Je to důležitý a máme problém, že čeština proto vlastně nemá adekvátní termíny, takže my si musíme vypomáhat a ten překladatel v této knížce si pomohl tím, že mluví o ruský, etnicky ruský a říšsko-ruský. Což třeba pro mě je problematické, ne v kontextu té knihy, ale jako pokud bychom to mimo tu knihu viděli, tak už bych ten termín jako nechtěla používat, protože v současnosti se to taky používá rasijsky. Je normálně každý občan Ruska je dnes rasijan. Jo? A není to říšsko-ruský, protože oni nemají říši. To je teda každý, kdo je občan Ruské federace takže, dneska, ano, rasijsky. Vlastně ruština má dva termíny. Máte pro jazyk a pro etnické Rusy je rusky. Rusky. A pak pro stát, pro státní příslušnost je rasija, rasijan. Mluví se o tom, že ten pojem rasia pochází, že to bylo vlastně přeneseno z polštiny, ale že to je teda latinského původu a začíná se to prostě objevat během 18. století. A souvisí to s tím, kdy vlastně moskevská Rus se transformuje v to impérium. Stává se to říší, ruskou říší. Tak ten termín rasia začíná používat. V tom Gumilově on vlastně se snaží vysvětlit ten proces od Rusy, kyjevské a moskevské, i když tam vidíme mezi nimi velké rozdíly, k Rusku. Rusku je to rasia. To je to říšsko-ruské v kontextu knížky, ale vlastně občanská identita v současnosti. Takže tyhle ty dva pojmy, musí se to odlišit, prostě v té knížce je to říšsko-ruský, s tím překladem bych souhlasila,
ale nesmí se to přetahovat dál třeba do současnosti, kdy prostě říšský není. To je federace, že jo, možná je to postimperiální stát, jak já říkám, s nějakými pokusy na Ukrajině o reimperializaci, ale není to říše v žádném případě. A chtěla... i v dnešní ruštině teda, jo, je ruský a rasijský. Rasijan je občan Ruska. A to je ten občan, a to je kulturní a občanská identita. Přesně, je to ten rozdíl. Abych to vysvětlila, národní a vlastně občanská, ale problematicky občanská v ruském kontextu, protože Rusko se rozvíjelo složitě, to teď nebudu do toho zacházet, ale ten Rasijan se snaží vlastně být nadnárodní. To je nadnárodní pojem. Rasijan může být Rus, může to být, řekněme, já nevím, obyvatel republiky Tiva, může to být obyvatel Čečenska, Čečenec je Rasijan, Rus je Rasijan, všichni jsou Rasijani, ale jejich etnická identita může být jiná. Takže to je vlastně pokus o to zastřešení, které třeba my jsme tuto tradici tady se snažila vybudovat ve střední Evropě v době Rakouska, Rakouska-Uherska. Rakouský stát, já jsem o tom psala disertaci a porovnala jsem to právě s Ruskem. Od 19. století se taky snažil vybudovat jakousi nadnárodní identitu, která by zastřešovala ty malé vlasti těch národů, které se postupně snažily emancipovat, které by byly nad tím. A v tom Rusku je to dodnes, protože Rusko, jak víme, je mnohonárodní stát, kde je skoro 200 různých národů, je jich méně 200, ale pod 200, že je to obrovská mozaika etnická a to zastřešení je tam potřeba. Takže to zastřešení je Rasijan, rasijský, ale v té knížce je to víc o tom, jak se buduje ruské impérium. My jsme v češtině vlastně, nevím, jestli se to drží pořád, ale měli jsme ten rozdíl občanství a národnost. Já si pamatuju to třeba na vysvědčení, že to bylo jako občanství jako československý, národnost česká. Jo. Vlastně nevím, jak dneska po těch různých postmoderních experimentech a po odmítnutí jakýkoliv vlastně identity jiný než ty občanský, kde jsme v tomhletom. Vy jste, Ivo, na začátku říkal jednu věc, která mě zaujala, když jste vlastně zmínil, že jedna z těch věcí, co vás zaujala, byli ti Chazaři. Kdo to vlastně byl, jakou roli hrajou v tom Gumiljovovi a proč vás to zaujalo? Proč je to jako něco, co je zajímavé? Takhle, podle aspoň mých dosavadních znalostí Chazarské říše, tak to byl dosti významný státní útvar, který založili především turkické kmeny, které přicházely z východních stepí, přičemž jak si to centrum Chazarské říše se rozkládalo severně od Kaspického moře, zasahovalo až k moři Ale Černému a celkem i hluboko do střední Asie. Byla to říše, která měla celkem jaksi inteligentní obratnou diplomaci vůči Byzanci a zároveň dokázala poměrně dlouho zadržovat expanzi islámu severně od Kavkazu a dokonce byli schopni i provádět protiofenzívy přímo na Blízký východ. Čili byl to poměrně jaksi velice důležitý mocenský faktor v době raného středověku a pravděpodobně i sehrávali určitou roli při takovém zadržování tlaku dalších stepních kmenů dál na západ a do Evropy. No a Chazaři, i když měli blízké vztahy k Byzanci, a pokud vím, jedna chazarská princezna si vzala i byzantského císaře, tak vždycky byli zdrženliví k přijímání křesťanství. Nekonvertovali jako celek. Na rozdíl třeba od Velké Moravy, což je zhruba stejný historický kontext. Na čas, na nějakou dobu si osvojili islám, ale týkalo se to pouze relativně malé skupiny jejich elity a záhy od toho bylo opuštěno a poté přijali judaismus. Poté přijali judaismus, takže i z toho důvodu třeba Kessler tvrdí, že ten 13. kmen to byli Chazaři, kteří se pak usadili v Haliči a ve východní Evropě. To je vlastně asi jediný příklad, ne, kmene, který by přijali judaismus, nebo máme z historie to víc? Na Blízkém východě, v severní Africe a podobně bylo více takových případů. Dokonce bych řekl, že možná ta expanze judaismu, kdyby nepřišel islám, by byla daleko historicky viditelnější. Nicméně Gumiljov tvrdí, že nešlo o případ takovéhle v zásadě politické konverze elity, která se pak přinesla
jedna část populace, ale že šlo de facto o vládu určitých obchodních vrstev, které už byly židovského původu a které získaly mezi tou populací, a tam překvapivě on to jádro etnické Chazaru neodvozuje ani tak z východu nebo ze střední Asie, ale z Dagestánu, z oblasti dnešního Dagestánu. Čili říká, že Chazaři od začátku byli v zásadě ovládáni určitou kupeckou obchodní vrstvou židovského původu. A odtud ten judaismus, což mě zaujalo. A to pak v té teorii rozvíjí. Já bych se zeptal právě, protože on je autorem nejenom nějaké dějinné perspektivy, ale vytváří jako určitou teorii, ale nám se to trochu zbíhá v tom současném dění. Myslíte si, že když tedy si přečteme toho Gumiliova, zamyslíme si nad tou jeho koncepcí Ruska a dějin, jestli nám to dává nějakou perspektivu na ten konflikt, který dnes je tedy mezi Ruskem a Ukrajinou? Je tam něco, nějaký bod záchytný, nebo je to vlastně něco, co jde trochu mimo to současné dění? Je tam něco, nebo tam není nic? No to je těžké. Já ukrajinskou krizi vidím jako prostě systémový problém bezpečnosti architektury v Evropě, takže ten Gumiliov tam asi až tak vlivný není, ale samozřejmě, když budeme brát vážně legitimizační narrativ, řekněme, současného ruského vedení, který hovoří vlastně o Ukrajině určitým smyslem, tak a já bych řekla, že s tím Gumilovem to tam ani taky nemá souvis, protože Gumiliov opakovaně hovoří o ukrajinském etnosu, mluví o tom, jak vznikl, že to bylo míšení vlastně ruského s polským. Potom tam vysvětluje samozřejmě to, jakým způsobem se Ukrajina stala součástí Ruska, tam se schází s tou současnou oficiální narací, s tím vyprávěním, protože ti taky tvrdí, že vlastně připojení Ukrajiny bylo spojeno s ochranou pravoslaví, s tím, že vlastně ti kozáci se dobrovolně připojili, protože byli pod tlakem západu. A mimochodem, tím rysem toho gumiliovského vyprávění je ten konflikt Ruska se Západem. Tam opakovaně se to tam objevuje. On tam teda tvrdí, že vlastně ta ruská Eurázie je v konfliktu se západní Evropou, míněno s katolictvím především, ale je zároveň i konfliktu mimochodem s Čínou. On tam nehovoří o tom, že by s Čínou byly bezproblémové názory. Takže možná částečně tam se ty narrativy scházejí, ale jako myslím si, že nám to tu ukrajinskou krizi nevysvětlí, jako si myslím, že články pana Putina o Ukrajině nevysvětlují opravdu skutečné motivy, proč k té válce došlo. Oni vždycky potřebujete nějakou naraci, nějakou ideologii, kterou vysvětlíte, proč posíláte své lidi, aby umírali. A nemůžete říct bezpečnostní krize evropské architektury, za to asi musí se to prostě zabalit do nějakého něco, co je spojeno s identitou. A tohle je spojeno samozřejmě s národní identitou Rusů i Ukrajinců. Ivo, vidíte tam něco ještě dalšího? Nebo? Takhle, já v zásadě tu tragédii, ke které dochází na Ukrajině, vidím výsledek jako takové trochu opravdu širší geopolitické hry, která postrádá ten spontánní prvek, ať už z jedné nebo z druhé strany, který se spojuje s tím pasionárním vzestupem, který by opravdu vytvářel moderní národ. Čili připadá mi, že to spíše nehoda, než aby se to dalo zařadit do té logiky té gumiliovské etnogeneze. Na úplný závěr, dalo by se říct jednou větou, proč stojí za to si tu knížku přečíst? No, já musím říct, že bych ji doporučila každému, kdo ale předtím čet nějaké standardní dějiny Ruska. Jinak prostě nepochopí tu originalitu. Nedoporučovala bych to rozhodně číst někomu, jako poprvé si chci něco přečíst o dějinách Ruska, přečtu si Gumiliova. Skutečně mnohem lepší je znát, přečíst si prostě standardní dějiny Ruska, třeba tyto věci česky i klidně, a potom si to srovnat dohromady. Ale prostě tam jinak ty lidi nepochopí tu originalitu a rozhodně s otevřenou myslí to číst. Především mi se tam líbí, jak on vlastně nechce kategorizovat to Rusko. Je to buď západ nebo východ, což vlastně je značně originální přístup a je to skutečně něco, co západnímu myšlení je, myslím si, cizí. Západní myšlení chce organizovat chaos do řádu a chce kategorizovat úplně všechno. Jsme na západě a tak dále. Konfrontuje nás to s tou jinakostí. Že jo? Konfrontuje to s tou jinakostí, což je zajímavé, což je a nejenom negativním smyslu, ale i vlastně ve smyslu pozitivním, protože on vidí tu stepní tradici pozitivně i negativně samozřejmě, ale vidí tam ty pozitiva.
On se na to trochu dí jako přírodní jev, prostě, tak jako nemá cenu prostě lkát nad deštěm, prostě přichází a je tu s náma. Ivo, máte? S tímhle bych souhlasil, samozřejmě je to velice zajímavá, kultivovaná, velice vzdělaná interpretace ruských dějin, ovšem pro zájemce o ruské dějiny je třeba se seznámit samozřejmě i s jinými výklady. Na druhé straně je to intelektuální podnět. Je škoda, že se o něm více nehovořilo, nebo že relativně zapadl v českém prostředí, protože na druhé straně, jestliže žijeme v tom, co nazývá obskurační fáze a potřebujeme nějaké pasionáty, kteří by nás z té obskurační fáze vyvedli, tak na rozdíl od Gumiliova si myslím, že primární nejsou ani tak nějaké, primární není tak ani nějaká kosmická energie, ale primární jsou právě intelektuální podněty, které nám i ta kniha dává. Tak vy jste dokonce tomu dokázal dát určitou optimistickou interpretaci. Děkuji za debatu a těším se na příště. Já vám děkuji, nashledanou. Já taky děkuji, nashledanou.